Zemane, když už jsme v té lobby, tak si tady můžeš aspoň procvičovat míření zbraně, protože to zatím vypadá, že jsi strašný nubák. Co je to nubák? Ježíš Zemane, s tebou je to už marný. No tak já si jdu teda cvičit tu střelbu. Stejně nic netrefíš. Hej Zemane, co si myslíš o mojom emotu? Tanec dobrý, ale ta hudba je na mě moc moderní. Dal bych tam nějakou tu dechovku. Náš celý let's play najdete tady dole.